Takže čau to lidi, tady je parkour no Exus a dneska tady je horse challenge mezi třema. Pravidla znáte, akurát my jsme to udělali, že když někdo zadává, tak má jeden pokus a na zopakování nejsou dva pokusy, ale taky je jenom jeden. Takže my to nebudeme zdržovat a my si jdeme střihnout. Tak raz, dva, tři. Co? Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Já zadám Saida, jako něco lehkého ze začátku. Takže teď zadávám já a zadávám Beko. No a já jsem loser, vole, a nebudu dělat Beko. Takže máš? Takže mám ho. Takže lidi, zadávám cartwheel side. Už? Já mám písmeno! Já mám háčko. A ty háčko? Tak jo. Já zadám 16-letokřový Saida. Gamo! Ne, šitka maso. Kámo, Sirkešová. Takže ale, já mám lidi, já mám háčko. A já mám lidi, ho a zadávám já. A zadávám, takže já mám ho a zadávám já. A zadávám, poflip. No takže, zadávám já. No takže lidi, já mám ho. Tak zadávám Webster, cartwheel Webster. Můžeme jít na to. Musíš nadále. No to byl Webster. To byl Webster, no, když jsem řekl Webster. No, řík side. Takže, co máš? A to byl dívej, co máš? Já mám horse. Horse. Jak indro kamery. Takže. Já mám horse. A já mám horse. Teď vylezu nahoru. Já mám horse. Ale já to zkusím. Já mám horz lidi, já tam nevyskočím, já jsem trpažlík. No, to já si, že to vydáte, tak mi to nenapadně mě tohle, no, dá se mi. Dolu neskočím. Yes! Do to. Já mám horz a podávám. Back to flash. Co zadáváš? Back flash. Do písku. To nesmím dát. To nesmím. Nedal. Kámo, bylo to bez máš horse. To bez mosa. Takže má horse. Já si to zkusím ještě. A zadávám já. Počkej. Už. Takže já zadávám. Já mám horse. Máš horse. Tak já zadávám. Poslední věc, stojku do mostu. Kámo. To ne. Takže... Horsa. Takže zadávaj. Ultra to. No, už umřel. No, takže... Prohrál a... Řekni do kamery. Takže prohrál jsem. Takže prohrál a doplň tras. Takže jo lidi, trest jsme vám neřekli na začátku. Trest je, že se musíme pořádně vykresovat. Ten, kdo prohrál. Úplně pořádně.
No, to já úplně mega. Tak pojď. To já. Kámo, to nebylo nic, já se k těm víc rozkýkám. Takže jo, jsme u konce videa a dejte tady aspoň tak 55 lajků a odebírejte a čus.